Dobrý den, zdravím čtenáře Mobilmanie. Do redakce k nám exkluzivně přešel nový přístroj z dílny HTC Touch HD. Tak mi dovolte, abych vám ho krátce představil. Jedná se o velmi výkonný přístroj se silným procesorem, 5 megapixelovým fotoaparátem a hlavně s velkým displejem, který má rozlišení 2TV VGA, tedy 800 na 480 pixelů. K displeji se dostaneme ještě později, tak se pojďme podívat, co se skrývá v krabici za příslušenství. Tak jak už bývá u HTC zvykem, výrobce přibalil sluchátka, na nich asi nebude nic moc zvláštního. Potom taky USB kabel, který je bohužel opět v tradici HTC zakončen koncovkou Ext USB, což je vlastně mini USBčko s takovým malým hranolkem, takže ho nedáte do ostatních telefonů. No a tohle je součást nabíjecí šňůry, respektive koncovky, to najdeme tady v tomhle balení. Ačkoliv příslušenství v krabici není zrovna bohaté, tak to vynahrazuje sám přístroj. Jak už jsem říkal, jedná se o 5 megapixelový fotomobil komunikátor s velice výkonným procesorem o taktu 528 MHz a operační paměti 256 MB. Hlavní věcí, která zaujme na tomto přístroji, je velký displej. Ten má obrovské rozlišení nevídané na komunikátory 800 na 480 pixelů. No a vlastně celý přístroj je laděn dotykově. I ta 4 tlačítka, která vidíte pod displejem, tak jsou v podstatě senzorová. Jediná 2 hardwarová tlačítka najdete právě tady na horní straně, zapínací tlačítko, a na levém boku tlačítko regulace hlasitosti zvuku. Určitě všechny fanoušky hudby potěší, že konečně se setkáme taky se standardním 3,5 mm audiokonektorem. Ovšem, co už příliš nepotěší, to je opět libůstka HTC, jejich mini USB externí konektor, tedy Ext, který se vyznačuje tady tou skosenou pravou hranou. To znamená, že nabíječku z HTC Touch HD už do jiných přístrojů podobných nedáte. Co se nabízí na první pohled, tak to je srovnání s iPhonem. S tímhle přístrojem bude HTC Touch HD velmi často srovnáván. Nejenom proto, že se jedná celkově o dotykový komunikátor, ale taky proto, že tyhle dva přístroje jsou si podobné i designem. Když se podíváte, tak srovnatelná je nejenom jejich tloušťka, ale také v podstatě velikost displeje, pokud pomineme rozlišení, a samozřejmě i šířka a výška. Rozdílem je samozřejmě dotyková technologie. iPhone nemůžete ovládat stylusem, zatímco HTC Touch HD samozřejmě můžete ovládat jak prsty, tak i tímhle ukazovátkem. Přístroj můžeme srovnat ještě i s předcházejícím komunikátorem z dílny HTC, to je HTC Touch Pro. Oproti němu samozřejmě nové HDčko nemá hardwarovou QWERTY klávesnici, to znamená, že ani žádným způsobem nedosáhneme natočení prostředí TouchFlow 3D, což tady probíhá automaticky při vysunutí klávesnice, ovšem nabídka je jiná než v tom obyčejném zavřeném stavu. Když to tady, i když je přítomný akcelerátor pohybu, tak natočení vlastně žádným způsobem neprobíhá, pouze v určitých částech menu, například ve fotografiích, když se podíváme na fotku, přístroj natočíme, tak tady to natáčení displeje funguje. HTC Touch HD opět pracuje s operačním systémem Windows Mobile 6.1. Integrováno bylo i uživatelské grafické rozhraní TouchFlow 3D, známe už z předchozích modelů HTCček. No ale protože integrován je taky velmi silný procesor a 256 MB operační paměti, zajímalo nás, jestli prostředí bude nějak znatelně rychlejší. Je vidět, že když dobře uchopíme ikonku, takže jde listovat nabídkou celkem svižně, když se občas zasekává. Ale možná rychlost spíše než tady na tom základním menu můžeme ověřit třeba na galerii s fotografiemi. Opět by mělo jít listovat gesty. Zdá se, že prohlížení fotografií by mohlo být svižné. Samozřejmě displej reaguje i na menší dotyky, takže pokud se vám stane, že
zároveň stisknete displej na 2 různých místech, tak se už může objevit další nabídka, kterou jste zrovna nechtěli, ale není to samozřejmě multidotykové ovládání v pravém slova smyslu, jako je třeba na iPhoneu.